platy z našeho cyklu Green Stream. V dnešním pořadu jsme se rozhodli věnovat ekonomickým dopadům pandemie a samozřejmě řešením, které takové ekonomické dopady mají. Našimi hosty jsou rektorka Mendelovy univerzity v Brně, paní Danuše Nerudová. Dobrý večer. Dobrý večer. A ekonomický expert Zelených a odborný asistent na Karlově univerzitě Jaromír Baxa, který je zároveň zastupitelem Liberce. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj, Michale. Jako vždycky snažíme se při těch našich debatách dát prostor někomu z té strany nezávislých odborníků, toho to dneska reprezentuje paní Nerudová, a pak někoho z těch expertů ze Zelených to prezentuje Míra Baxa. Musím říct, že dneska nemáme roušky, protože jsme každý u sebe doma, takže nemusíte se bát, že bychom mohli někoho naším vystoupením ohrozit. Nebudeme to úplně protahovat a půjdeme už k první otázce. Zeptal bych se paní Nerudové rovnou. Vláda v posledních dnech představila několik konkrétních kroků, které by měly pomoct české ekonomice, konkrétně zaměstnavatelům a OSVČ, tedy živnostníkům. Co na ně říkáte, jak je hodnotíte? Tak já bych to rozdělala na dvě samostatné části, protože ta pomoc těm zaměstnancům je trochu něco jiného než pomoc osobám samostatně výdělečně činným. A to schválení toho Kurzarbeitu já velmi vítám. Myslím si, že v relativně krátké časové době vzniklo něco, co má velký smysl. Já jsem od začátku upozorňovala, že první prioritou musí být řešení zaměstnanosti, protože by velmi rychle ty pesimistické odhady říkají, že bychom to mohli mít skoro až 500 000 nezaměstnaných. Takže co se týká těch opatření v oblasti zaměstnavatelů a zaměstnanců, tam to hodnotím velmi kladně, i když na můj vkus to přišlo trochu pozdě, protože ty výpovědi samozřejmě se rozdávaly 31. března a 31. března bohužel to schváleno nebylo, i když byl dopředu dáván nějaký příslib, takže v tomto ohledu bych očekávala, že to mohlo být ještě trochu pružnější. Co se týká té pomoci těm osobám samostatně výdělečně činným, tak musím říct, že kvituji, že ten návrh vznikl, nicméně myslím si, že tam je celá řada věcí, nad kterými se bude potřeba zamyslet. Jedna z nich je třeba, když jsem ten návrh četla, tak ten návrh pracuje s pojmem hrubý příjem. A to je pojem, který nezná ani zákon o účetnictví, protože osoby samostatně výdělečné vedou daňovou evidenci. A já se přiznám, že jsem ekonom a já nevím, co si pod tím mám představit, jestli jsou to příjmy, jestli je to základ daně, nebo jestli je to obrat. Prostě tato kategorie není nějakým způsobem vysvětlena. Druhá věc je ta, že to je nastaveno na můj vkus takovým způsobem, že celá řada OSVČ tady z tohoto modelu prostě vypadne. Ač já hovořím o tom, že by všechny ty opatření se měly být targetované, tak tady si myslím, že to targetování je přílišně svazující a domnívám se, že zcela jistě to mohlo jít plošně přesně po těch činnostech, oborech činností, které byly zakázány. Stačilo říct pohostinství, automaticky máte nárok, kadeřnictví, automaticky máte nárok, cestovní kanceláře, automaticky máte nárok. Namísto toho je tam nějaký jakýsi složitý výpočet, který ještě navíc právě v systému té daňové evidence skutečně může znamenat, pokud se živnostníkovi zpozdily platby, tak mu mohli prostě v březnu narůst klidně o 100% a přesto on v dubnu bude bez příjmů a vlastně nebude mít nárok na tu podporu. Takže obecně já vítám, že ty věci jdou v celku rychle. Osobně bych si představovala rychlejší, ale věřím, že budou velmi rychle přijaty. Na druhou stranu je nutno říct, že vláda se nachází skutečně v naprosto bezprecedentní situaci. Takové situaci žádná polistopadová vláda prostě nečelila. A je nutno být schovývavý k některým provozním věcem. Já jsem strašně ráda, že jsem včera slyšela snad vyjádření paní ministryně financí, že hodlají ten program pro ty OSVČ přehodnotit. Tak já doufám, že skutečně všechny tyto věci, které tam jsou, budou vzaty v potaz a že skutečně těm živnostníkům se dostanou peníze velmi rychle, protože skutečně klíčové osoby jsou osoby samostatně výdělečné činné, zaměstnanci a malé a střední podniky. To jsou v tuto chvíli klíčoví hráči, kteří nás v té ekonomice musí zajímat nejvíc. Miro, dodal bys tomu něco? Je tam třeba něco, nějaké opatření, které ti tam chybí a které se nabízelo právě pro tyhle cílové skupiny? Mně tam jako některé věci třeba chybějí, ale hlavně chci potrhnout to, co říkala právě paní profesorka Nerudová. A jsou tam dva takové momenty, které si myslím, že stojí za zmínku.
První, třeba na Německu je dobře vidět, že v podstatě oprašuje opatření, které použil už při minulé krizi a de facto navázala na to, co fungovalo a co nefungovalo, a u nás se už mluvilo o tom, že by něco jako Kurzarbeit bylo potřeba před 10 lety, a něco takového teďka jakoby vlastně vymýšlíme, přitom už jsme ty podmínky mohli mít doladěné. No a u té podpory pro osoby samostatně výdělečně činné je asi největší, pro mě největší překvapení a nejvíc nesrozumitelné to srovnání s podmínkami pro zaměstnavatele, pro právnické osoby, kdy ty podmínky pro firmy jsou neuvěřitelně vlastně široké, velmi přátelské, nemají skoro žádné svazující podmínky, a ve srovnání s tím ty podmínky pro osoby samostatně výdělečně činné jsou nesmírně svazující. Jestli tam něco chybí, tak myslím, že i ti občané, kteří se třeba odsnou nějakou dobu bez příjmu, tak je otázka, nakolik jim stávající sociální systém pomůže například udržet se bydlení a v případě nájemného, ale o tom bude určitě ještě řeč. Vlastně otvírá se i otázka toho skrytého zaměstnávání skrze živnostenské listy, takzvaný čtvrt systém, který na jedné straně například těm firmám, které ho využívají, neumožní využít tu nabídku Kurzarbeitu, na druhé straně zase u těch vůzovkách zaměstnanců na té druhé straně to bude komplikované, protože oni vlastně nejsou de facto živnostníky. Chtěl bych se tady paní Nerudová, jestli třeba tohle bude ten impuls, který tady tuhle tu, dejme tomu nestandardní situaci, by mohl třeba pomoci řešit nějak dlouhodoběji. Já si to osobně myslím, protože krásnou ukázkou jsou hokejisti a fotbalisti. Kdo dostal, s kým první rozvázali kluby smlouvy? No s těmi, kteří byli OSVČ, se zaměstnanci se samozřejmě rozvazuje pracovní poměr daleko hůře. Takže já si myslím, že možná tohle to povede k tomu, že si skutečně podnikatelé uvědomí, že je rozdíl mezi OSVČ a zaměstnáním. A na druhé straně si myslím, že si to uvědomí i ti zaměstnanci, že jako zaměstnanci mají daleko víc práv a to riziko nese ten zaměstnavatel, kdežto když skutečně je to ten švarc systém, tak v podstatě ty všechny rizika si nesou sami a práva mají v podstatě nulová. Takže já si myslím, že to možná do jisté míry tato situace bude taková samoočistná pro ten systém. Ale já jsem optimista, takže mě kolega vyvede z konceptu a řekne, že si myslí přesný opak. To bych se taky zeptal právě Míry, co si on myslí. Tam ta jedna věc je ty konkrétní dopady na ty konkrétní lidi, kteří jsou takhle pouzovkách zaměstnaní, ale pak samozřejmě jsou i dopady na státní rozpočet, kdy ta nerovnost mezi tím, jak jsou zdaňováni zaměstnance a jak jsou zdaňováni tyhle ty falešní zaměstnanci, vytváří velké rozdíly v tom, kdo jak se podílí na veřejných nákladech. Takže jestli to není vlastně ta cesta, jakým způsobem upozornit, že tenhle ten způsob opravdu není pro stát ani pro ty jednotlivce výhodný. Určitě ta neporovnatelnost v těch podmínkách mezi zaměstnanci a mezi osobami samostatně výdělečně činnými je u nás veliká a je to samozřejmě chyba. Mluví se dlouho o velkých vedlejších nákladech práce, týkají se především těch nízkopříjmových zaměstnanců, kde zaměstnat někoho jako osoba, čeho se může jevit na první pohled jako lákavá varianta. Na druhou stranu já jsem sice taky životní optimista, ale že bych věřil na to, že nějaký krizový moment přiměje někoho ke změně nějakého chování, když se nezmění vedlejší parametry nebo ty vnější parametry, tak v tom jsem trochu skeptický. Ale že vlastně jako potřebujeme nějakou diskuzi o tom, jak je nastavený náš daňový systém, to potřebujeme ji dlouhodobě. A kežby se k ní dospělo a byla trochu racionálnější, než jaká vždycky zatím byla. No já si můžu na to reagovat, já jsem to spíš myslela tak, že on možná přijde tlak ze spodu na to, aby ten švarc systém neexistoval, protože v tuto chvíli si vlastně ti falešní OSVČ uvědomí, v jak nevýhodné pozici ve srovnání s těmi zaměstnanci jsou a možná na to budou sami od spodu tlačit, aby tento systém vlastně neexistoval a sami budou požadovat, aby byli skutečnými zaměstnanci a nebudou přistupovat tady na tento systém. Jo, mě překvapuje, že tohle nezafungovalo v situaci, v jaký byl ten pracovní trh teď těch posledních pár let, kdy byla vlastně extrémně nízká nezaměstnanost. Teď, když ta situace na tom trhu práce bude složitější, tak ta jejich vyjednávací pozice bude slabší. Jako, určitě, jako minimálně
minimálně lidi na vlastní kůži pocítí, že je to velký rozdíl. Je to sice blbá škola, myslím, že stát by měl vytvářet bezpečný prostředí, který je přátelský pro svý občany, aby takzvaně nemuseli spekulovat, ale hold, jako jsme těmi roky dospěli až do té situace, v které jsme dnes. Jiro, ty jsi zmínil tu debatu o nutnosti otevřít to, jakým způsobem je u nás zdaňováno jak práce, tak ostatní aspekty ekonomického života. Paní Nerudová, vy s tady tímhletím názorem už několikrát jste se v veřejných debatách objevila, že je potřeba se podívat na tu roli těch daní, na jejich redistribuční funkci a podobně. Jaký je teda teď ten váš pohled? Je tohle ta příležitost ten český daňový systém někam posunout? Určitě to příležitost je, ale ne v tomto momentě. V tomto momentě je skutečně klíčové napumpovat do ekonomiky peníze, je klíčové udržet nezaměstnanost, dát firmám cash, abychom nedostávali i do druhotné platební neschopnosti firmy, a je fakt klíčové tu ekonomiku udržet. Diskuze o daňovém systému je až krok dva, až skutečně uhasíme ty největší požáry, které vzniknou, a vrátíme se do nějakého kvazi normálního režimu. Tuto chvíli tahle diskuze skutečně není na místě. Když se mluví o těch opatřeních, které ministerstvo financí a vláda jako taková řeší, tak jedno z těch témat, které se tam objevilo, pro mě možná trochu překvapivě, bylo to téma hypoték a nákupu nemovitostí a odpisů úroků hypoték z daní. Myslíte si, že to taky je vlastně předčasné, že to vlastně lidé v dobách velké nejistoty, jakou máme teď, asi příliš nepřemýšlí o tom, jestli budou kupovat byt nebo dům, nebo budou si prožívat nějakou nemovitost. To asi je taky jedna z těchto těch variant. Já jsem se k tomu dneska vyjádřila na Twitteru, že zrušení daně z nabytí nemovitostí není opatření, které by nějakým způsobem řešilo tu krizi, která přijde. Znovu říkám, to je krok dva. Navíc se domnívám, že diskuze o zrušení daně z nabytí nemovitostí předcházela tady rozšíření koronaviru a měla být tato diskuze a to řešení, to mělo být už dávno provedeno, dávno předtím. To není řešení současné situace. Co se týká těch hypoték, tak tam já jsem velmi opatrná, protože opět jsem hovořila o tom, že jsem v zásadě proti plošnému moratoriu, a to ze spousty důvodů. Jeden z nich je ten, že samozřejmě, a to se netýká jenom hypoték, ale to se týkalo i těch úvěrů vlastně pro firmy a odpuštění jakoby splácení úvěru, tak jsem hovořila o tom, že samozřejmě jsou odvětví, která postižená nejsou, ba naopak zaznamenali obrovský růst. Můžu například jmenovat firmy typu Rohlík nebo Ahold, že jo, všechny ty, co jako firmy potravinářského průmyslu, kdy potraviny jedou prostě pořád. Domnívám se, že nebo neexistuje důvod, proč tyhle ty firmy by neměly splácet svoje závazky. Navíc teda z mého pohledu to plošné moratorium je taky něco, o čem hovořil Tomáš Sedláček, a myslím si, že mám velkou pravdu, že to mění společenské normy. Dnes je společenská norma splácet svoje dluhy. V momentu, kdy to zavedeme jako plošné moratorium, tak se stane společenskou normou dluhy nesplácet, a to může mít velmi rozsáhlé důsledky v biznisu, tady tohleto. A třetí věcí, proč já jsem proti tomu plošnému moratoriu, je nebankovní sektor, nebankovní instituce, které jejich core business spočívá na poskytování spotřebitelských úvěrů nebo leasingů. To v podstatě hovoříme, pokud by bylo 6-měsíční moratorium, tak hovoříme o tom, že tento sektor zcela zmizí, protože prostě to neustojí. Druhá věc je také stabilita bankovního systému. Při rozhovorech s dalšími ekonomy a bankéři vyplývá, že v podstatě to 6-měsíční období je to maximum, co si dovedou představit, že by mohlo být, aby neohrozilo finanční stabilitu komerčních bank. Takže z mého pohledu ano, ale opět cílené, nikoli v plošné, a skutečně těm, kteří byli nějakým způsobem ovlivněni tato koronavirovou krizi. Míro, co si myslíš o tom, že vlastně pokud by
byla cílem vlády rozhýbat nemovitostní trh, tak by to zároveň nějak nepomohlo s tím problémem, který jsme měli předtím, a to znamená vysokými cenami nemovitostí, přehrátým trhem nemovitostí, a že je možná vlastně jeden z těch mála pozitivních efektů, které ta situace může mít, že ty ceny prostě bydlení půjdou nějakým způsobem dolů, ale pokud bychom podporovali ještě nějaká opatření pro to, aby se lidé pořizovali byty i v krizovém období, tak by tohleto, dejme tomu, uklidnění tam na tom trhu nenastalo. Co si o tom myslíš? Já o tomhle, mně hlavně přijde, že to zrušení té daně je prostě rozumný krok, a jestli je to daň, která nemá, nebo je taková fakt jako nepříjemná, ale zároveň si myslím, že ta daň úplně nebyla tím rozhodujícím faktorem pro koupy nebo nekoupy nemovitosti. Jako jsou to 4%, je to jako nepříjemný, ale je to nepříjemný ve smyslu, že vás to jako naštve, ale není to něco, co rozhodne o tom, jestli si něco koupíte nebo nekoupíte. Navíc i v době, kdy se ty ceny nemovitostí klesnou, tak obvykle dojde k tomu, že se ten trh takzvaně na nějakou dobu zastaví, kdy všichni čekají, jestli ti prodávající zkrátka zlevní nebo nezlevní. A to tahle 4% daň skutečně nevyřeší. Já myslím, že spíš je důležitý se bavit o těch některých parametrech té podmíněnosti u všech těch opatření, protože někde je ta podmíněnost vysloveně žádoucí, dá se docílit jednoduchým krokem, a to tím, že nedáváte bezúročnou pomoc, ale že ji prostě nějakým způsobem úročíte. V ten moment je výhodný pro firmy, které splácejí, nebo pro ty, kteří nejsou v problémech, zkrátka splácet dál. Ale když jako vymyslíte bezúročný pardon nebo prodloužení úplně pro všechny bez jakýchkoliv problémů, tak i když jako pomůžete těm bankám a řeknete jim, nějakou dobu nebudete muset nesplácený úvěry klasifikovat jako problematický, což centrální banka udělala, tak stejně jako neřešíte problém. A jedny ze základních pouček pro vlády, když vymýšlí nějaká takováhle krizová opatření v té akutní chvíli, tak je, že ta opatření mají být rychlá, dočasná a zacílená. Vlastně anglicky je to targeted, že jo, timely, a já teď přemýšlím, co bylo to třetí, ale to je fuk. Každopádně mají plnit tyhle ty základní parametry, a jako na papíře, když se třeba podíváte do přehledu Mezinárodního měnového fondu, jaký opatření jsou přijímané v Česku a v dalších zemích, tak to vypadá, že vlastně děláme dost podobné věci, ale když se pak podíváte detailně na některé ty podmínky, tak no, skoro to pak vypadá, jako když David Klimeš píše jako zamyšlení nad tím, jestli zatím není úvaha předsedy vlády, jak pomoci vlastním firmám, protože se tahle úvaha zkrátka nabízí. V mnoha parametrech jsou ty opatření, kterými vymýšlíme, skutečně bezprecedentní. Ono určitě jeden z těch aspektů, který tam je i nějaká jako základní spravedlnost do toho, aby vlastně ten dopad byl prostě na ty jednotlivé skupiny podobně. A to je možná i otázka zase u lidí, kteří mají hypotéky a dostali by odklad nebo nějaké osvobození nějakých úvěrů. A pak lidé, kteří žijí v nájmu, tak ti samozřejmě odklad svých nájmu nedostanou. To znamená, že na ně to dopadne ještě víc. A je to i vlastně potom zase otázka spravedlnosti v tom, že to jsou většinou lidé, kteří prostě nedostali na tu hypotéku, takže zřejmě mají nižší příjmy, a tudíž to pro ně ještě možná závažnější problém. Jako když už se chceme bavit o plošní podpoře, tak si myslím, že stojí za úvahu zabývat se tímto myšlenkou helikopter money, těch prostě třeba tomu, co u nás propaguje Tomáš Havránek, zkrátka udělat obrazně řečeno rozhazovat peníze z helikopter všem, to znamená, že by lidem krátkodobě přistály na účtu peníze od centrální banky, a ještě to bude pomoc, která nezatíží státní rozpočet, když už jako chceme vymýšlet plošnou podporu pro všechny. Paní Narodová, jak se na to díváte? Já jsem ještě chtěla doplnit k tomu plošnému moratoriu, že vidím jako velmi jednoduchý nástroj, který by šel použít a přitom by byl jakoby specifický. Já se domnívám, že těm postiženým firmám v těch sektorech prostě cestovních kanceláří, služby, pohostinství, těch nejvíc zasežených sektorech přece jde dát plošný odklad plateb DPH, to je to, co udrží cash v těch firmách okamžitě, nemusím nic řešit, poskytovat žádný úvěr. Relativně jednoduchý administrativní nástroj, k kterému jsme vlastně vůbec nešáhli. Promiňte, ale říct, že nemusíte platit zálohy na silniční daň, prosím pěkně, zálohy na silniční daň se bavíme v řádech 10 000
Možná u dopravců je to daleko víc, ale u běžných podnikatelů to jsou fakt jednotky tisíc, jako záleva na silniční daň a je, jako zproštění odplacení. Daleko více tíží podnikatele samozřejmě platba DPH, takže tady se nabízí skutečně dát třeba půlroční odklad na platby DPH. A jsou státy, které touto cestou jdou, třeba Spojené království. Mám pocit, že ti dali odklad na platby DPH do konce roku, myslím. Takže to je relativně jednoduchý nástroj, jak nechat cash ve firmách. A ten váš názor na ten helikopter money a tady tenhle ten přístup? Ano, samozřejmě poměrně, řekla bych, myslím si, že tohle je věc, která by byla poměrně jasně asi vnímaná ve Spojených státech, což je společnost, která umí řešit krize a v podstatě dělá i věci takové jakoby out of the box. Úplně nevím, jak by tohleto řešení bylo přijímáno v evropské společnosti, ale ta situace je tak bezprecedentní, že možná se tady tohoto řešení jako dočkáme. Že jo? Nikdo nevíme, jako jestli se něčím, jestli lze něčím popsat tuto situaci, tak to je obrovská míra nejistoty. Ta krize bude mít úplně jiný charakter než v roce 2008, protože tohleto není ani ekonomická, ani finanční krize, to je v podstatě krize zdravotní. A my jsme pořád ještě ve fázi, kdy to zdravotnictví musí mít prim bez ohledu na ekonomické dopady. Ta doba, kdy se přehoupneme do toho, že začneme počítat ty ekonomické dopady a ty ekonomické konsekvence, ta ještě pořád nepřišla, protože my ještě pořád se snažíme splošťovat tu křivku a snažíme se zajistit, aby jsme měli dostatečné kapacity na léčení těch těžkých případů. Takže skutečně je to bezprecedentní situace, já nevylučuju, že se bude šahat k nějakým nestandardním nástrojům. Víte, že už Macron i Merkelová začali hovořit o tom, o rekapitalizaci, což je v podstatě toxické slovo ve střední a východní Evropě. Tam se o tom hovoří jako o jediném možném řešení úpadku těch největších firm a já si troufám říct, že se bavíme o velkých leteckých společnostech, kde to bude prostě možná jediné řešení, jak je udržet při životě. A myslím si, že tady z tohoto naprosto výjimečného řešení se v západní Evropě stane prostě celku standardní nástroj řešení tady té krizové situace. Jenom pro ty, co nejsou úplně zběhlí v ekonomických pojmech, tím se tady myslí státní vykoupení té firmy, to znamená převedení do majetku státu. Myslíš si, že budeme svědky i nějakých jiných, dejme tomu, doposud nevídaných nebo nestandardních ekonomických opatření? No, z hlediska kreativity v hospodářské politice se toho už minulé krizi vyzkoušelo fakt hodně, tak spíš si myslím, že některé divoké představy, což se třeba týká těch helikopter money, tak tehdy použity nebyly a teď je otázka, jestli k tomu dojde. Já úplně jsem si to, nebo nepovažuji se za úplného zastánce téhleté formy, ale myslím, že když se bavíme o velkých deficitech veřejných financí, které můžou přijít, tak prostě bude muset vymýšlet nějaké formy. Čeho se možná dočkáme u nás, ale jestli by to bylo žádoucí, tak je úprava nebo překročení toho Rubikonu, kdy nejspíš i Česká národní banka bude časem dotlačena k tomu, aby měla pravomoc a možnost intervenovat na dluhopisovém trhu, ale to je věc, kterou třeba Bank of England nebo European Central Bank dělají už dlouhou dobu. A ani ta rekapitalizace by podle mě neměla být mimo mísu. Bylo to taky opatření, které už bylo používané v západní Evropě v té předchozí krizi, především v bankovnictví a také v automobilovém průmyslu. Vzpomeňme na firmu Opel, která myslím o tu státní pomoc žádala a dostala ji. A je tam i geopolitický aspekt, který k tomu ty některé vlády bude. Hovoří se o tom, že Čína velmi jako pošilhává po některých aktivech a hledá, jestli by nebyly nějaké dobré příležitosti k nákupu. Já bych se zeptal paní Narudové na něco trošku z jiného soudku. Myslíte si, že jsou nějaké skupiny obyvatel, na které ta současná opatření ještě nedosahují, to znamená třeba stojí nějak stranou? Jednak jsem mluvil o lidech, kteří pracují na dohody o pracovní činnosti, nebo obecně lidi jakožto samoživitelky nebo samoživitelé, kteří pokud prostě jsou sami a například začnou pobírat jenom to ošetřovné na 60% mzdy nebo potom 80%, tak samozřejmě to není dostatečné pro to uživení. Myslíte si, že existují nějaká rychlá a jednoduchá opatření pro tyhle ty skupiny obyvatel?
Já teda musím říct, že mám pocit, že ten antivirus se dotýkal i těch na DPP a DPČ, jestli se nemýlím. To právě dneska mi někdo o tom volal, že to tam zatím ještě nevyšlo, ale že se o tom mluví a možná se to... Jo, já jsem právě četla, že se o tom jakoby mluví, že by se to mělo vztahovat i na DPP a DPČ. No, tak samozřejmě, co se týká těchto skupin obyvatelstva, no tak tam jako možná spadnou do nějaké sítě, nějaké další sociální podpory a tak dále. Jediným řešením na to jsou ty helikoptermany, že jo, to je jakoby jasný. To žádný jiný řešení tady na toto není. Nevyvineme nějakou další sociální dávku, jo, ale ty skupiny matka samoživitelka se dvěma dětma, která teďka musí být doma, protože má děti, které chodí na základní školu, tak to je typicky ta prostě ohrožená skupina těch lidí. Míro, ještě tebe bych se zeptal, jestli není třeba, nebo když se nemůžeme dočkat i nějakých výrazných zásahů v oblasti oddlužení, exekucí a tady téhleté oblasti, protože je možné, že ta krize opravdu některé lidi uvrhne do takové situace, že ty jejich dluhy vlastně nebudou splatitelné a že možná se ještě tahleta věc bude muset víc otevřít. Já myslím, že je to podobná debata, jako byla ta zmiňovaná daň z převodu nemovitosti, minimálně u některých typů exekucí a tak. Je to věc, která už tady byla myslím, na místě už před několika lety a zejména ta otázka těch personálních nebo těch osobních bankrotů by podle mě zasloužila ještě nějakou pozornost. Ale spíš bych řekl, že mně přijde, že náš sociální systém nechává ty lidi strašně snadno propadnout a řeší až ty následky, protože což je třeba ta forma toho odlužení. Jo. A to si myslím, že by ten sociální systém měl taky trochu jako fungovat víc jako síť, která nenechá lidi propadnout dnes je sešněrován tolika podmíněnostmi a tolika pravidly, aby se takzvaně ty dávky nezneužívaly, až myslím, že je to kontraproduktivní a že se pak potýkáme s mnohem většími problémy. Ale nejsem úplně expert na tuhle oblast, takže se tam nechci pouštět do hlubších a konkrétnějších rozborů. Na sociální oblast jsou kompetentnější lidi než já. A to je vlastně věc, kterou často zvedá Daniel Prokop v těch svých publicistických útvarech, určitě. Kdy vlastně se, přestože se vlastně v ekonomických vědách často hodně věcí jako vyhodnocuje jejich přínosy a náklady a podobně, tak u tady těchto, dejme tomu, více sociálních programech se často tohleto vyhodnocení nedělá a nedokážeme si vyhodnotit, že ten včasný zásah do nějaké situace může být pro společnost v celku mnohem levnější, než potom řešit ty následné problémy. Chtěl bych se zeptat, paní Nerudová, myslíte si, že se můžeme více začít bavit i o tom, že ten daňový systém bude víc progresivní, to znamená, že ti, co vydělávají více, budou platit větší daňové sazby? No, myslím si, že to je zaprvé, teda je to skutečně krok dva. Následná diskuze po té, co vyřešíme tady ty největší požáry a domnívám se, že zcela jistě to je na místě progrese diskutovat o skutečně tom, aby daňový systém začal plnit, aby ty daně začaly plnit tu redistribuční funkci, kterou u daně z příjmu v tuto chvíli skutečně neplní. A já osobně říkám, že je potřeba se zaměřit na tu střední třídu, protože to je skutečně třída, která si od roku 2005 jako polepšila relativně nejmíň a relativně málo ve srovnání se všemi ostatními a nějaká ta progrese tam skutečně musí být. A důvodem není naplnění státního rozpočtu, ale skutečně důvodem je to, aby daně plnili svou redistribuční funkci. Jele napětí. Jo, ne, mi to tady trošku vypnu. Míro, co si ty myslíš? Ty jsi zastánce progresivní daní, myslíš si, že to bude spíše u fyzických osob, právnických osob? Já se tohle netroufám odhadovat. Přijde mi, že už relativně hodně analýz vyšlo třeba z nervu, který tady byl za vlády Mirka Topolánka, nebo z nervu za vlády Petra Nečase a pak mi přišlo, že ta praktická politika se ubírala podle toho, kdo zrovna uspěl ve volbách. Bych si přál trochu víc jako expertní přístup k těmhle věcem, trochu jako větší ochotu naslouchat evidenci nebo i zkušenostem z jiných zemí a trochu větší ochotu si říct, OK, náš daňový mix má tyhle a tyhle důsledky,
je to fakt to, co chceme, tyhle důsledky, a mám pocit, že, nebo moje vnímání, a je to i třeba reflexe trochu té současné diskuze o tom, pro jaké OSVČ nastavit jaká pravidla. Některým lidem se strašně líbí, že osoby samostatně výdělečné, samostatně výdělečně činné, takzvaně, nebo že jich část jich jako takzvaně ostrouhá, protože mají pocit, že jsou tím daňovým systémem hrozně jako zvýhodněni, a ta diskuze pak dostává takovýhle absurdní rozměry, kdy je jedna část společnosti stavená proti druhé, a si myslím, že je něco fakt blbý pro daňový systém, tak když někomu zůstává v ruce černý Petr a platí, a jiný se jenom v klidu kouká a zároveň vždycky vydává neskutečně energie na to, aby jeho zvýhodnění přetrvalo i do budoucna. Ale to se netýká zdaleka jenom osob samostatně výdělečně činných. To se samozřejmě pak týká té hromady výjimek, kterou máme v daní z příjmu právnických osob, velký snaze na celoevropské úrovni zabránit harmonizaci nejenom sazby z daně příjmu právnických osob, ale především základu daně z příjmu právnických osob a podobně. Takže to já si fakt netroufám v tomhle predikovat. A ještě jeden důvod mám, proč si netroufám predikovat. V té minulé krizi, jestli něco je, myslím, dobrý si připomínat, tak v roce 2008-2009 byli všichni politici v celém světě na chvíli keynesianci, že prostě vládní zásahy, jasně, potřebujeme to pozbudit ekonomiku. A to všechno, jak mávnutím proutku, skončilo v druhé polovině roku 2009 a začaly se počítat ztráty a všichni najednou přepli do úplně obráceného režimu a v mnoha zemích to vedlo ještě do druhé recese. A tak já proto mám jistou skepsi v to, že samotná krize může být spouštěčem hlubší debaty a hlubšího posunu, i když si myslím, že je to škoda. Já teda připomenu, máme debatu o tom, jak řešit ekonomické důsledky pandemie. Našimi hosty jsou paní Danuše Nerudová, rektorka Mendelovy univerzity v Brně, a Jaromír Baxa, odborný asistent z Institutu ekonomických studií Univerzity Karlovy a zastupitel Liberce. Ty jsi zmínil, Míro, ty věci týkající se daňových harmonizací a daňových úniků. To je věc, o které by asi paní Nerudová mohla mluvit hodiny a hodiny, protože patří k předním expertům na tohleto téma, ale myslím, že to opravdu není tuhle chvíli na pořadu dne. Opravdu trošku o to přebíháme těch zásahů, které jsou okamžité, akutní a které řeší tu situaci teď, a směrem k těm výhledům. A myslím si, že samozřejmě obojí je stejně důležité. Míra mi nahrál trochu tím, že doufá, že se bude trošku více naslouchat tomu odbornému řešení. Paní Nerudová, vy jste vlastně spolu s dalšími ekonomy a ekonomkami přišli s projektem Koroner, tedy nějakého jakéhosi expertního orgánu, který by měl radit vládě nebo vlastně všem, kteří budou ochotni naslouchat ohledně tady právě opatření ekonomického charakteru. Můžete nám o tomhletom návaru něco říct víc a jaké jsou vaše ambice v tomhletom? Tak my jsme už asi 14 dní nebo 3 týdny diskutovali, že v podstatě neumíme zachraňovat životy, ale velmi rádi bychom nějakou svou kapacitou přispěli k tomu řešení té situace, která se do jisté míry skutečně jeví jako bezvýchodná, protože jediný nástroj, který v tuto chvíli máme, tak je prostě karanténa a s ničím jiným jako neumíme pracovat. A tak jsme nějakým způsobem napříč obory, které by mohly přispět k nějaké té diskuzi těch případných opatření, se od spodu sformovali. Vyšli jsme v podstatě z toho původního nervu, někteří přijali, někteří odmítli, rozšířilo se to o další jména a je to skutečně nezávislá iniciativa, v podstatě občanská, která vznikla od spodu, je apolitická. Naší ambicí není radit vládě, my chceme být nekonfliktní, my spíš chceme skutečně nějakým brainstormingem přinášet nějaké nápady out of the box, protože ta situace je skutečně naprosto bezprecedentní. My tady hovoříme pořád o nějakých standardních nástrojích, ale možná jsme schopni přijít třeba na nějaké nestandardní nástroje, které by mohly fungovat. Je to skutečně o nějakém jako společném brainstormingu. Já vždycky jsem se ve vědě řídila tím, že ta diskuze napříč vědními obory skutečně posouvá velmi významně to vědění dál a člověk občas přijde na skvělé nápady a myslím si, že by to mohlo fungovat i tady. To znamená, my se nikomu nevnucujeme, my jsme skutečně takový think tank, který si klade v podstatě za cíl pomoct České republice. Mělo by to být něco takového toho evidence-based decision making, a jestli nás někdo bude poslouchat, budeme rádi,
když nás někdo poslouchat nebude, no tak je to naše smůla, ale skutečně jsme vedeni pouze snahou jako pomoci v řešení tady této situace, která opravdu není jednoduchá a znovu říkám, že skutečně žádná vláda v České republice od roku 89, možná od druhé světové války v takové situaci nebyla. Takže když to chápu dobře, jsou to takové ekonomické roušky, šití roušek, dobrovolné příspěvky současné situace. Znamenal jsem jednu poznámku a nevím, jak teda to máte koncipované, jestli to bude opravdu čistě ekonomické, anebo tak, jak jste teď zmínila, objeví se tam experti a expertky i z jiných oborů, například já nevím, ze sociologie nebo z jiných společenskovědních oborů? Ano, objevují se tam experti z jiných společenskovědních oborů. Máme tam samozřejmě i epidemiologa, protože samozřejmě my jsme teďka ve fázi nějaké té health economy, že jo? To je jakoby ten obor, který teďka je potřeba řešit. A znovu říkám, že jsme v období, kdy zatím řešíme to zdraví. Ta ekonomika je v podstatě na vedlejší výhybce, ale to neznamená, že nemáme chystat něco pro to, až ta ekonomika naskočí na tu hlavní výhybku, nebo minimálně bude souběžně ta výhybka s tím zdravím. V tuto chvíli je to, jako v tuto chvíli ekonomika stojí v depu, že jo. A dokud se prostě nerozjede, tak má zdravý přednost prostě a zdravotnický systém. Když se bavíme o zdravotnickém systému a ve spojitosti s ekonomickými ukazateli, tak samozřejmě se často řeší vlastně podfinancování nebo výše investic do zdravotnického systému. Míro, myslíš si, že to ta situace obnažuje nějaké zásadní systémové problémy toho, jak je u nás financováno zdravotnictví, nebo se ukazuje, že to vlastně není tak špatné? No, minimálně se ukazuje, že rychlé rušení třeba některých intenzivních lůžek nebo ten tlak na to rušení vůbec jako akutní péče, který tady v minulém desetiletí byl, možná nemusel být úplně tak nejmoudřejším rozhodnutím, protože zkrátka díky tomu ztrácíme schopnost být připraveni na některé nepříjemné situace. Jako ten obvyklý případ, přístup, který se vždycky dává jako příklad, je, že nemám hasiče proto, protože jako je nějaký průměrný počet požárů, ale proto, abych zvládl i ty velké průšvihy, které mohou přijít. A rozhodně jako máme nějakou síť páteřních nemocnic, ale stát třeba tu zodpovědnost za to, jak vypadá zdravotnictví, přenechal tu na krajích, tu na obcích, tu na zdravotních pojišťovnách. Máme několik zdravotních pojišťoven, které vlastně nabízí to samé zároveň, nebo nejsou mezi nimi tak velké rozdíly, aby vlastně opravňovaly existenci více zdravotních pojišťoven. A ta ekonomie zdravotnictví, to je, nebo to řízení zdravotnictví, to by bylo na dlouhou debatu. Já jsem byl chvíli členem dozorčí rady nemocnice, Českolipské nemocnice za Liberecký kraj a už jenom pohyby, které byly v úhradové vyhlášce a jako pár lidí se v tom vyzná, ale ten systém není úplně transparentně nastavený. Různé nemocnice mají dost různé rozličné podmínky jenom na úhrady konkrétních typů operací a často taky vypadá, že zkrátka v tom nastavení jsou někteří si rovně a někteří rovnější. Těžko říct, za který konec to vzít. Jestli je tam někde taky velký problém, tak je to s dostatkem lékařů a zdravotnického personálu. Souvisí to zase s mnoha faktory. Na druhou stranu ve srovnání s některými jinými zeměmi, my na tom v Česku ještě nejsme úplně nejhůř. Pořád patříme v Evropě mezi země, odkud sice lékaři odchází, ale zároveň sem docela přichází, takže neřešíme tak krizovou situaci jako jinde na východě Evropy. To jsem se chtěl právě zeptat, vlastně ukazuje se, že ten problém často byl v tom personálním obsazení, který může samozřejmě nastat i v tom, že tím, jak jsou uzavřené hranice, tak se samozřejmě sem mnoho těch lidí třeba nemusí dostat. Velký problém to byl třeba i v tom Rakousku, kde mnoho pracovníků ve zdravotnictví dojíždí třeba ze Slovenska nebo z Česka. Ale chtěl bych se teda obecně zeptat paní Nerudová, jaký to bude mít vliv na trh práce a ne v tom, že samozřejmě se zvýší nezaměstnanost, to asi není nic objevného. Ale my jsme měli občas v chvíli nějaké jako strukturální problémy toho trhu práce v tom, že v některých profesích ty lidé prostě chyběli. Řešilo se to teda importem pracovníků z ciziny. Myslíte si, že tady tohleto nějakým způsobem se vykryje z vlastních zdrojů? To znamená, aby to řekl laicky, že ti lidé, kteří přijdou o práci v pohostinství, začnou pracovat v lesích nebo zemědělství, anebo že to je příliš iluzorní představa, že takhle to funguje?
No, tak je nutno říct, že v tuto chvíli jsme svědky, že třeba část těch lidí, kteří přišli o práci v pohostinství, tak přešli třeba do těch kurýrních služeb, protože pokud se podíváte, tak extrémním způsobem samozřejmě se začíná rozvíjet trh online nakupování v podstatě s čímkoliv. Viděli jste, že na začátku doby dodání rohlíku nákupu byly 3 týdny skoro málem, nebo nevím, jestli to byl rohlík, ale někdo podobný, byly 3 týdny a dneska už jsme se vrátili do normálu díky tomu, že oni byli právě schopni absorbovat, ať už možná třeba studenty, kteří mají zavřené vysoké školy, ale prostě ty lidi, kteří přišli o práci, a že ten trh zřejmě část těch lidí absorboval, ale je iluzorní si myslet, že ti zahraniční pracovníci na trhu chybět nebudou. Budou. Extrémně budou chybět v zemědělství. Já jsem včera řešila s panem ministrem zemědělství to, že skutečně nemáme pracovníky na sklizňovou sezónu, nemáme pracovníky na chmel, na brambory, nemáme pracovníky, kteří by sázeli zeleninu. Zemědělci mají nakoupeny tisíce sazenic, které schnou, protože nemá kdo zasadit. Má to vážné konsekvence v potravinové soběstačnosti, to je jako další otázka, která se musí otevřít, a samozřejmě my si musíme v České republice projít nějakou diskuzí o bezpečných potravinách a potravinové soběstačnosti, protože ty uzavřené hranice ukazují to, že v některých potravinách přestáváme být soběstační. V případě, že bude nějaký obrovský outbreak v Africe, tak nebude část zeleniny u nás například a tak dále. Takže ta diskuze nás skutečně čeká, stejně tak, jak nás čeká i diskuze o tom, že v podstatě my jsme v nějakém jménu honby se za ziskem a levnou pracovní sílou předali výrobu do Číny, Indie, a to hovořím o nějakých skutečně strategických věcech. A tady bude muset nastat diskuze na nejenom poli České republiky, ale především na poli Evropské unie. A domnívám se, že je skutečně potřeba si vydefinovat strategické materiály, strategické výrobky, kdy musíme být schopni se zásobovat sami v Evropské unii, protože se ukazuje, že ten globalizovaný obchod a globalizované dodavatelské řetězce a just in time vede taky k tomu, že když někde na světě vznikne takováto krize, tak ta se potom přes ty dodavatelské řetězce prostě šíří po celém světě a máme obrovské výpadky. Hovořím o farmaceutickém průmyslu například a výrobě generik v Indii nebo v Číně, protože to, čemu můžeme čelit v létě, je třeba nedostatek antibiotik. Takže toto jsou fakt vážné věci, které je potřeba otevřít. To nejsou teď ty krátkodobé, ale ta diskuze musí začít. A abych se vrátila zpátky k tomu, na co jste se ptal, pracovníci zahraniční budou chybět v zemědělství, a my v tyto chvíli už jako v podstatě vyzýváme a apelujeme na studenty zemědělských univerzit, aby se zapojili do sklizňových prací, aby se zapojili do sázení sazenic, protože skutečně v tom zemědělství prostě bude problém a nebude pivo, protože nebude kdo by sklízel chmel. Miro, myslíš si, že něco se změní v naší velké závislosti na automobilovém průmyslu, protože přece jenom ta poptávka po nových automobilech jednak už zásadně klesla, i dlouhodobě nebude příliš vysoká, a ten náš průmysl je na tom až z velké míry, možná až nezdravě závislý. Očekáváš, že v tomhle tom by se mohlo něco změnit, nebo že se bude snažit všichni, zbroušení snažit to vrátit do těch původních kolejí? Myslím, že přirozenou reakcí rozhodně bude snaha o návrat do původních kolejí. Jestli něco může naši závislost, nechci říct úplně změnit, ono to nemusí být za každou cenu úplně negativní věc, ta specializace v nějakém sektoru, ale jestli něco je jako největší výzvou, tak je to spíš klimatická změna, a to nejenom pro automobilový průmysl, ale i pro další sektory ekonomiky. A spíš záleží na tom, co v tom automobilovém průmyslu děláte a jak vysoké například platy jsou, zejména v těch dodavatelských firmách v tom automobilovém průmyslu, jaká práce je tam nabízena, jak kvalitní práce a podobně. Ale po krizi většinou je velká snaha navrátit věci co nejrychleji do původních kolejí, a ty strukturální změny vyvolané krizi, to většinou bývá, když se nějaká takzvaná jak zdravotní krize nebo nějaký krátkodobý nebo nejdříve zdánlivě krátkodobý proces přelije v sérii bankrotů. Jiná cesta k tomu, k nějakým, a to teprve většinou vynutí nějakou strukturální změnu v ekonomice kvůli
na základě krize. Ale já bych si tuhle cestu úplně nepřál, já bych jako radši podporoval vědu a výzkum a přidanou hodnotu a trochu omezoval naši zálibu ve stavění průmyslových zón pro montovny a tak dál, a tak dál. Logistický center. No, samozřejmě. A snažil se v tom jako žebříčku těch globálních řetězců vystoupat alespoň o trošku výše. Paní Nerudová, Měda to už trochu zmínil, ten problém klimatické změny a vůbec udržitelnosti toho fungování. Myslíte si, že budou se snažit, dejme tomu, ti, kteří budou rozhodovat o těch zásadních ekonomických změnách, tu klimatickou politiku a ta potřebná opatření ke snižování emisí snížek spíše odsouvat, anebo naopak, že se to bude dát využít jako příležitost prostě nestavět ty věci, jak už tady padlo, na těch stejných základech a postavit je na nových základech, které budou udržitelnější a zároveň tím i odolnější? Tak tady jsou asi dvě roviny. Jo. Jedna si myslím, že teď ty klimatické věci jsou tak trošku jakoby na standby, protože zachraňujeme lidské životy a v podstatě resuscitujeme ekonomiku. Na druhou stranu, já vždycky říkám, že všechno zlé je k něčemu dobré, protože tady ta krize v podstatě odhalila tu nesmyslnost fungování toho systému. Vzpomeňte si jenom na letecké předpisy a na prodej slotů na letištích, kdy nám tady po Evropě pendlovaly prázdná letadla, jenom kvůli tomu, aby dopravci nestratili sloty na letištích. A to znamená, že teď skutečně ta krize odhalila slabiny toho systému. A já si skutečně troufám tvrdit, že se to nevrátí zpátky tady do těchto pravidel, že si všichni uvědomili, že něco je špatně. A to i s ohledem na to, že si myslím, že budeme svědkem jakoby snižování globalizace, protože ty totální karantény najednou ukazují, že spoustu věcí jde dělat bez cestování, že spousta věcí jde dělat úplně jiným způsobem, že ty konference, za kterými jsme nesmyslně cestovali, jde dělat online. Myslím si, že je velmi výrazně klesne například chuť lidí cestovat, že myslím si, že asi snad nikdo z nás nečinil nějakou představu, že by jel letos o prázdninách na dovolenou. A troufám si tvrdit, že i kdyby to bylo možné, tak to celá řada z nás nevyužije. Já si myslím, že budeme čelit příští dva roky skutečně velkému poklesu cestování lidí, protože pro ty firmy se najednou ukázalo, že lze fungovat online, že už nebude takové vysílání prostě zaměstnanců. Ono ve své podstatě tady toto povede skutečně ke snižování emisí. Stejně tak i ta diskuze o tom udržení si potravinové soběstačnosti a soběstačnosti v některých strategických materiálech a výrobcích by měla vést k tomu, že se sníží pohyb v rámci Evropy a světa při převážení výrobku. Aspoň tak to nějakým způsobem teda já vnímám, ale možná se mýlím. Míra, co ty si o tom myslíš, že bude možné do těch opatření pro, dejme tomu, znovu nastartování ekonomiky vnést nějaký výrazný zelený akcent? Bude to v první řadě o rozhodnutí. Jedna z věcí, která tomu nebude úplně napomáhat, je to, že ceny fosilních paliv teďka raketově klesají. Takže ten tlak na přechod k alternativním způsobům výroby elektřiny nebo alternativním palivům v dopravě, ten ekonomický stimul tam zkrátka teďka nebude tak velký. Takže to myslím, že tu potřebu toho politického rozhodnutí a leadershipu v této oblasti úplně nenahradíme. Zároveň je taky vidět, že jsme v trochu složitější situaci, než jsme byli před 10 lety, kdy se třeba uvědomujeme tu potřebu přezbrojit naši automobilovou flotilu nebo na ekologičtější způsoby dopravy, na ekologičtější auta, ale ty auta prostě na trhu ještě moc nejsou, anebo jich není dost, takže třeba minulé krizi hodně zafungovalo šrotovné, ne u nás, ale v jiných zemích. Teď je otázka, na jaké vozy vlastně třeba to šrotovné zacílit, když na trhu těch aut není moc, ale ohledně těch dlouhodobějších změn, jako je tady pořád jsou tady pořád v platnosti ty klimatické závazky. Evropská unie teďka vlastně přijímá, má na stole evropský klimatický zákon, který má udělat uhlíkové neutrality cíl stanovený v zákoně. A přestože ty kroky jsou do velké míry na té evropské úrovni
váhavé a trochu v duchu slibu udělejme to zodpovědně, což znamená Bůh ví kdy a čert ví jakým tempem a vůbec, tak přece jenom tady je nějaký tlak něco měnit. Ale znovu zopakuju, myslím, že bez rozhodnutí vlád a bez rozhodnutí do toho jít, tak já na tu spontánní změnu úplně tolik nevěřím. Je to i dobře vidět tím, že vlastně tu sérii těch spontánních změn nebo spontánního tlaku na zefektivnění a mění jsme tady měli dlouhý roky předtím. I po té minulé krizi se svýho času řešilo, hele, jako pojďme, jako deglobalizace vlastně hodně klesnul zahraniční obchod, byl to vlastně první, myslím, pokles zahraničního obchodu ve světě od druhé světové války po té minulé krizi a bylo to dočasné, takže jo, ale znova říkám, já úplně si fakt nemyslím, že krize jako taková může dojít k velkým změnám, když se o ně sami neřekneme. Paní Nerudová, poslední věc, ještě jenom jedna poznámka. Přitom by se jako nabízelo ten fiskální impuls, který asi budeme potřebovat i v dalších letech a bude nejspíš potřeba v Evropské unii zacílit tímhle směrem. Ale jestli se to podaří nebo ne, to fakt nevím a končím. Pomluvám se za další vstup. Paní Nerudová, Míra zmínil šrotovné nebo nějaké takovéto impulzy. V té poslední krizi nějakou výraznou nebo relativně zajímavou roli hrál ten program Zelená úsporám, kde se vlastně investovalo do těch zateplování a podobně. Napadá vás nějaká takováto intervence, kterou by stát mohl prostě v těch nejbližších letech, přivést jakožto podporu prostě té lokální ekonomiky zároveň ve stavu udržitelnosti? No, já ještě na začátek bych doplnila ty úvahy o tom, jestli půjdeme trošku jiným směrem. Já si myslím, že je to skutečně teď je momentum pro přehodnocení toho ekonomického modelu. Myslím si, že se tím směrem jakoby vydáme, protože ta krize tady nebude 3 měsíce, ani 6 měsíců. Ten koronavirus tady s námi bude do té doby, než bude vynalezená vakcína. A pokud dobře čtu, tak časový horizont vynalezení vakcíny jsou 2 roky. Takže my se bavíme o nějakém jiném modelu, který by měl fungovat prostě 2 roky, což je relativně dlouhá doba. Takže já si skutečně myslím, že může dojít k přehodnocení toho ekonomického modelu fungování a skutečně si myslím, že ta krize s tím, že vláda neměla respirátory pro lékaře v první linii, že neměla respirátory pro domovy důchodců, je skutečně velmi alarmující pro tu samotnou vládu a že skutečně povede k přehodnocení toho modelu neomezeného ekonomického růstu a že skutečně do těch rozhodování budou brána i jiné faktory, než je prostě ekonomický zisk a to je nějaká jakoby soběstačnost a tak dále. Takže já si myslím, že ten ekonomický model bude přehodnocen tady v tomto smyslu, protože vidíte, jak ve velmi krátké době se dokázalo na trhu v České republice vyrojit spoustu výrobců těch respirátorů. Dřív to nešlo a najednou to jde, protože ten respirátor nestojí 50 korun, tak jak se vyrábí v Číně, ale ten respirátor třeba stojí 150 korun, 200 korun a přesto ty lidé za tu cenu ten respirátor koupí, protože si uvědomují, co to je za zboží. Týká se to třeba dalších jiných zboží, týká se to třeba té dezinfekce. Jo, klasický případ, dováželi jsme dezinfekci, týká se to výroby obalu na dezinfekci, protože není tajemstvím, že ona ta dezinfekce přestala být zejména z toho důvodu, že obaly na dezinfekci se vyráběly v Číně a v Číně se prostě zastavila výroba a ta dezinfekce se nedala do ničeho lít. Takže myslím si, že skutečně to, že ten virus tady s náma bude delší dobu, povede ke velmi zásadním změnám a je to momentum skutečně přehodnotit ten dosavadní model fungování. A vy víte, že já jsem o tom dosavadním modelu jako neomezeného ekonomického růstu hovořila velmi často, že je potřeba ho přehodnotit a teď si myslím, že je čas a ukazuje se nám, že skutečně nefungoval úplně dobře, protože my jsme se ve jménu zisku pod rouškou toho, že jsme se cítili strašně bezpeční, že se nemůže nic stát, protože ono se relativně od druhé světové války nic nestalo, tak teď jsme byli vráceni zpátky na kolej, že ono se může stát a může se stát kdykoliv a my na to musíme být prostě připraveni a musíme na to vždycky myslet. A myslíte teda, to otázka na oba dva, že to tedy může vést k nějakému posunu, dejme tomu politicky doleva, kdy vlastně bude větší roli hrát ten stát, lokální ekonomika nebo i vlastně více přerozdělování právě, abychom měli zdroje vůbec na tohleto fungování, protože
je logické, že když je hlavním a jediným cílem ekonomický růst a růst HDP, tak ty věci, které prostě HDP nepokrývá, tak v něm nejsou nějakým způsobem oceňovány. Takže vlastně to ekonomické myšlení by se nějakým způsobem potom mohlo posunout. Tak z mého pohledu určitě, protože my už roky vedeme diskuzi, že HDP není dobrý ukazatel, že jo. Já myslím, že teďka by se to krásně ukázalo, protože ten HDP vůbec neukazoval připravenost na koronavirus, že jo. A kdybychom si udělali srovnání státu podle HDP a podle toho, jakým způsobem zvládli nebo zvládají tady tuto krizi, tak si myslím, že bychom velmi těžko hledali nějakou korelaci mezi tím. To znamená určitě. To já si myslím, že se bavíme skutečně o změně paradigmatu v ekonomii jako vědě jako takové. A myslím si, že budeme svědkem, a já to nechci nazývat doleva nebo doprava, protože ono, to doleva je vždycky takové jako strašně pro náš středoevropský region a východoevropský region takové strašně jakoby toxické. Ale myslím si, že například Spojené království teď krásně ukazuje, že skutečně ten stát tam bude hrát daleko zásadnější roli v té ekonomice, než hrál doposud. A že budou prostě sektory, do kterých bude vstupovat a které bude velmi výrazně kontrolovat. To si myslím, že skutečně nastane. A ono to nastane, myslím si, i v Německu, nastane to i ve Francii a možná potom zprostředkovaně i u nás, protože k tomu budeme donuceni. Já jsem v tomhle nohama možná trochu víc na zemi. Možná nějaká změna preferencí asi proběhne, jestli to nazývat úplně změnou paradigmatu v ekonomii, to nevím. Možná jo, možná ne. Spíš bych ale řekl, že pro naši debatu by mělo být hodně důležitý si dobře vyhodnotit, v čem jsme nebyli dobře připraveni, jak vlastně kvalitní je naše veřejná správa, co třeba z věcí, které jsou obsažené v různých národních pandemických plánech nebo i krajských krizových plánech, co zůstalo jenom na papíře a co reálně zafungovalo. Myslím, že by stálo za to dobře zhodnotit, jestli náš sociální systém je schopný automaticky dobře zareagovat na takhle krizové situace, protože jestli si myslím, že by sociální systém měl na něco zareagovat v zásadě automaticky, tak to jsou takovéhle situace, kdy prostě více lidem vypadnou příjmy a tak, aby v té ekonomice mohly dobře zafungovat automatické stabilizátory, čímž jsou pověstné především skandinávské země. Já bych si vlastně víc než změnu paradigmatu přál to, abychom dobře a relativně racionálně vyhodnotili, který ty opatření, které se navrhly, tak zafungovaly, který ne, proč ano, proč ne, abychom si dobře řekli, jako co z toho, co vlastně ten stát tvrdí a má ve spoustě koncepcích reálně existuje a co neexistuje, a začali spíš pracovat na té kvalitě veřejné správy, protože ta kvalita veřejné správy je do značné míry klíč k mnoha problémům, kterými tady diskutujeme. Je to konec konců i klíč k tomu, abychom byli schopni počítat zisk, protože i v tým veřejným prostoru jsme schopni počítat ekonomickou výhodnost něčeho. Ale musíme prostě být schopni oceňovat hodnotu externalit těch věcí, které se zkrátka nebo kodují na trhu. Musíme být schopni uvažovat o tom, jaká je hodnota lidského života, a nebýt u toho cynický, jakože bereme, že je to třeba roční příjem nebo tak něco. Potřebujeme hodnotit, nebo nějakým způsobem vyhodnotit, kdy se nám vyplatí investice do další nemocnice s přihlédnutím k širší paletě faktorů, než v jaký se to dělalo v minulosti. Takže tohle je ta oblast, kam já bych to hrozně rád, nebo který bych se rád dočkal. Tak a ještě než se dostanu k poslednímu dotazu, tak já tady mám od jednoho sledujícího citát Razima Koháka. Pokud se někdo domnívá, že na prokazatelně omezené planetě lze provozovat neomezený ekonomický růst, je dozajista blázen nebo ekonom. A mě to vede k mé takové poslední otázce. Oba dva působíte na školách v odlišných rolích, ale v rolích těch ekonomů, kteří se podílí na výuce a na vychovávání dalších ekonomů, kteří vlastně potom ovlivňují ten veřejný diskus, ovlivňují to, jakým způsobem politici jednají o ekonomických otázkách. Tak jestli třeba očekáváte, že na těch školách, kde působíte, dojde i k nějakým změnám v tom, jak se o ekonomii, jak se ekonomie vyučuje, jak se o ní přemýšlí, jak se dělá ekonomický výzkum a že by to potom mohlo vést i k tomu, že potom ta aplikace do té praxe bude jednodušší, nějaký takovýhle výhled. Tak k těm změnám už dochází od minulé krize, především v západní Evropě velkou rychlostí se šíří snaha
učit ekonomii jinak, to znamená v podstatě opustit neoklasickou ekonomii, o který víme z mnoha empirických studií, že její vývody, především ten mikroekonomický, zkrátka neplatí a že je standardní makroekonomie, že má velkou spoustu mezer a snažíme se to v různý míře výuky promítnout i u nás. Já se to snažím ve svých kurzech promítat každou chvíli a v podstatě ta výuka v mých kurzech vypadá hodně jinak, než vypadala v době, kdy byla předchozí krize do značné míry, teda i tím, kvůli tomu, že tehdy jsem začínal a neměl jsem zkušenosti a ty se teď jako budu, ale jako ten trend je, myslím už nastartovaný a je větší snaha jít směrem k pluralitě a ještě velká snaha jít větším směrem k ekonomickému výzkumu, který bude podpořen daty, který nebude jenom o axiomatické ekonomii, která stojí na předpokladech o jejich platnosti. Sice vedeme spory, ale vlastně ji zanedbáváme. Takže v tomhle směru už k jisté změně paradigmatu postupně dochází. Svědčí o tom i některé poslední Nobelovy ceny, které byly uděleny právě za kvalitní empirický výzkum, který do značné míry zpochybňuje některé svaté kravy, na které se nemohlo šáhnout, na které se dosud nemohlo šáhnout. A paní Nerudová u vás na Mendelově univerzitě, tam krávy máte také, ale v ekonomii, jak to je s těmi svatými kravami ve vaší výuce? My máme nejenom krávy, ale i volna, samozřejmě. To bylo jako genderově vyvážené. Ale vážně, já samozřejmě nemůžu dělat nic jiného, než souhlasit klasicky, že pedagogika a věda jsou dvě spojené nádoby a správný pedagog přenáší to, co dělá ve vědě, zpátky do výuky. Já to si myslím, že se nějakým způsobem děje a myslím si, že to měřítko jakoby, nebo to hledisko té udržitelnosti mně se podařilo otevřít i ve vztahu jakoby k daňovému systému, což je něco, kdo doposud jako nikdo o tom nediskutoval, co je to udržitelnost daňového systému a myslím si, že je skutečně jako strašně důležité tady ty témata otvírat a já bych řekla, že co je strašně důležité pro vědce v ekonomii je skutečně jako jedna část je sice o něčem psát, ale druhá část je skutečně ovlivňovat nějaké, nechci říct, že veřejné mínění, ale vstupovat do veřejného prostoru a poskytovat dostatečný materiál pro to knowledge-based decision making, pro politiky a to si myslím, že v tom jsme strašně slabí v České republice, protože veřejné politiky rozhodně celá řada z nich není postavena tady na tomto a myslím si, že spolupráce vědců s politiky u nás tak trošku jakoby vázne, že ta spolupráce, to využívání toho know-how v Rakousku nebo v Německu nebo ve Francii je daleko více tradiční, je méně spolitizované a myslím si, že to není chyba jen politiků, je to chyba i nás vědců. Já vždycky hovořím o tom, že vědec má být průvodce politika a konečnou odpovědnost za řešení nese politik, protože ten má voliče a ten vědec ale musí jít s ním a upozorňovat ho, když už to, jakým způsobem se formuje, třeba ta politika přesáhne nějakou mez a může to mít nějaké negativní následky. A u nás musím bohužel říct, že celá řada vědců si myslí, že jejich návrh ten politik musí realizovat od A až do Z, ale takový prostě tohle neexistuje. Vědci, ekonomové jsou průvodci politiků, můžou něco navrhnout, ale samozřejmě musí to v průběhu času přizpůsobovat, protože ten politik má politickou odpovědnost a má voliče. Takže toto si myslím, že je slabé místo České republiky, ta spolupráce těch tvůrců, těch politik s vědci a skutečně rozhodování. Teď jsem si vzpomněla, jak se to řekne český, rozhodování založené na datech, to na. Děkuji. Já jak mám jako přednáším v angličtině a veškerou odbornou diskuzi řeším v angličtině, tak s tou českou terminologií je to prostě pro mě velký průšvih. Jinak já myslím, že jestli je něco dobrý, tak je to, že studenty tyhle nové směry zajímají. A je to nejenom u nás, ale ještě mnohem víc v západním světě, protože prostě pro spoustu studentů dneska není jen studovat vědu, na kterou je přilehavý ten citát Erazima Koháka, a aby ekonomie udržela svou atraktivitu i pro studenty, tak zkrátka musí být víc opřená o reálný svět a lépe se k němu stahovat, než jak to dělá.
ona je ta ekonomie a zejména ta tradiční neoklasická ekonomie, která bývá ve většině těch učebnic, ze kterých pak v úvodních kurzech vycházejí řada lidí, kteří dělají ty sociální vědy nebo pak působí ve veřejné správě, tak je prostě kontaminovaná hromadou věcí, které neplatí, a v tomhle je velký kus práce před náma, aby postupně vyrostla generace, která o těchto věcech možná přemýšlí o něco kritičtěji než ta generace předchozí. A možná to fakt neplatí jenom pro ekonomii, ale především pro ty, co během studia projdou jenom třeba úvodním kurzem ekonomie a zapamatují si, že minimální mzda zvyšuje nezaměstnanost, což vychází z jednoho primitivního modelu, ale je to věc, která vůbec není potvrzená empiricky, právě naopak. Tak já myslím, že to vaše působení, jak paní Nerudové, tak Jaromíra Baxy ve veřejném životě je důkazem toho, že máme ekonomy a experty a expertky, kteří dokážou do toho veřejného života vstupovat. Já zároveň věřím, že i tenhle ten dnešní pořad, tohleto vysílání sledovali i nějaký politici a političky, takže si z toho něco odnesou a budou hledat ty své průvodce světem ekonomie. Chtěl bych vám obou poděkovat za účast v naší debatě. Našimi hosty byla paní Danuše Nerudová, rektorka Mendelovy univerzity v Brně. Děkuju. Děkuji za pozvání. A Jaromír Baxa, odborný asistent na Institutu ekonomických studií Univerzity Karlovy a ekonomický expert strany Zelených. Bych chtěl naše diváky a divačky pozvat na příští týden, kdy budeme mít další debatu z cyklu Green Stream a bude na téma, jaká bude budoucnost European Green Dealu a klimatické politiky obecně. Tohle téma nějakým způsobem naváže na to, co jsme řešili dneska, a moderovat už nebudu já, ale moje kolegyně Anna Gimplová, takže se u toho vystřídáme. Ještě jednou vám moc děkuju a přeju vám pěkný večer.